Jak se smíříte s odchodem vašich blízkých? Lze zachovat osobu, abychom se k ní mohli vracet? Přichází nový, naprosto převratný způsob, podobný zázraku. Skutečné vzpomínky na společné momenty zůstanou uchovány nejen pro blízké. Znovu prožité chvíle, které nám nikdo nikdy nevezme a které si budeme moci kdykoliv připomínat. I zážitky z vašeho dětství, momenty, které se už nevrátí, si s vámi jednou prožijí i děti vašich dětí. Radost, vzpomínky, rodina. Vzkaz pro každého blízkého ukrytý v myšlence se zhmotní. Poznání, co jsme dostali od těch, kteří tu již nejsou, předáme dál. Zlomové řešení, které překročí generace. Abyste mohli seznámit své prarodiče s dětmi, fotka nestačí. Afterlife. Budoucnost vzpomínek.